Ne, tady, tady to mám. Modlíte se, a to jsou rozkudy, které mají vzpětáky, všechny zaujímavé.
Just a little bit of
Thank you.
Ale to starý je ten... Já, je to je... Já, je to je... Já, je to je...
právě taky, no. Já jsem s něma podělal, jestli nám půjde, ale takový krivací těsta, no. Vždycky vyčka, ale kteří se budou mít víc kvíčků, jo. Ale střílej brankářem. Thank you.
Garden. Thank you.
Thank you.
Thank you.
přesně. Thank you.
No ne, to tohle nebylo určitě, jo, teda on jde, ale jako jeho. Thank you.
Sekání, ale no. Nevím, co. Thank you.
hezký, vole. Co tohle? Zkoušel brankáře. Hodí ho to. Ty se dovolí. Ty jo.
nedokázali teda nic, ale prakticky za tu přesilovku. To hrajou s hranicema. No. Se vracíme z hor zrovna 19. To je si dostihnu. Hranice. Tady v kapse a ty vole, teď 8 minut ještě, to je.
skončil. Pěkný, pěkný. Ať.
Co? To je šíle. Thank you.
nápad, jiný nápad. Kdo má? Má... V tom jsou podíšení, víš? A jo. Tak mám to zítra, nebo to chceš mě zítra? Když ho nemlaj do toho, to je tvoje?